Podle průzkumu společnosti STEM/MARK vyplývá, že čtvrtina obyvatel České republiky se v posledním roce setkala s tím, že přibývá obchodů, které nepřijímají platby prostřednictvím platební karty a požadují hotovost. Průzkum provedený v červenci letošního roku zjistil značný nárůst používání hotovosti. S tímto fenoménem se střetnete taky v Praze. Téměř třetina českých občanů, 33%, používá hotovost každý den, zatímco v květnu loňského roku to bylo pouze 25%, tedy jedna čtvrtina. Jedním z důvodů, proč drobní prodejci a restaurace v malých obcích zaváděli bezhotovostní platby, bylo povinné zavedení elektronické evidence tržeb, krok směrem k určité míře digitalizace. Nepatřím mezi ty fanatiky, kteří chtějí a požadují pouze platby prostřednictvím platebních karet. Pro mě však zcela zásadní, že je důležitá možnost svobodně si zvolit, zda budou kupující platit hotově nebo prostřednictvím platební karty. To se teď vytrácí. Nemožnost volby pro zákazníků mezi hotovostí a kartou však má dalekosáhlé důsledky, které nám ministr financí Stanjura prezentoval včera na rozpočtovém výboru. Poprvé přiznal, že příjem z modernizačního fondu ve výši 50 miliard korun ve státním rozpočtu je pouze na úrovni jeho přání. A zároveň zdůrazňoval, že on tyto finanční prostředky do státního rozpočtu nenavrhl. Že to byl jiný kolega, jiný člen vlády. Ano, toto doslova tady včera řekl. Pak samozřejmě jedním dechem uvedl, že pro rozpočet hlasoval. A moje více jak 3/4 roku dotazy, které tady vznáším, kde se tam těch 50 miliard vzalo, jsme se včera dozvěděli, že z ministerstva financí, když putoval rozpočet na vládu, tak těch 50 miliard příjmech nebylo. Těch 50 miliard příjmech se tam objevilo na vládě. Ale pan minister nám řekl, já to nenavrhl. To navrhl jiný kolega vládní. Ještě dodávám, že to tam navrhli jak do rozpočtu roku 2023, tak do střednědobých výhledů 2024 a 2025. Takže 3x 50 miliard, které najednou spadly z nebe. Nikdo neví, jak se tam dostali. A pan ministr říká, já to nebyl. Byl ten, nebo ten. Jméno neřeknu. No, ale pro rozpočet jsem hlasoval. To je něco neuvěřitelného. Já jsem byla v šoku včera. Já jsem nepoznala nikdy podobného ministra financí. Doufám, že tato epizoda skončí výhledově a už se nebude nikdy opakovat. Každý jeden ministr financí, ať už byl jakékoliv straně, tak dělal poctivě svoje řemeslo. To znamená podle rozpočtových pravidel, podle zákona. Těch věcí je tam víc, chybí tam přes 20 miliard na sociální oblasti, to je mimořádná valorizace, plus ještě na nějaké sociální dávky. V SFDI se teď vezme půjčka 24 miliard, takže si deficit uděláme v SFDI, abychom ho neměli ve státním rozpočtu. A to tady vůbec nemluvím o té plánované půjčce 137 miliard, kterou si chce vláda vzít. 10 let se budou splácet jenom úroky. Má to jenom na úrocích dělat kolem 50 miliard, nám řekl předminule expert, který to má na starosti. Po 10 letech se začne splácet jistina. Tato vláda šla do voleb s tím, že bude konsolidovat veřejné finance a že bude šetřit. A bude šetřit tak, že zatíží generace, které se narodí v roce 2040. Tak to je teda pecka. Včerejší rozpočtový výbor vstoupí podle mě do dějin. A zpátky k tomu propojení s cash only. Predikce inkasa daně z přidané hodnoty se snižuje o téměř 16 miliard. Takže to, co predikovalo ministerstvo financí, se sestavoval rozpočet, teď snižuje o 16 miliard. To se odbylo tam jednou větou, no ono prostě se snižuje spotřeba. Určitě logicky se spotřeba snižuje, bodej by se nesnižovala, když lidi nemají prostě za co utrácet. Ale hlavně bych já na místě ministra financí už dávno byla na poplach a nechala si dělat podrobnou analýzu. To se nedá odbýt jednou větou. A jenom to tak porovnám. První dvě vlny EET přinesly prokazatelně 13-14 miliard korun. Teď máme propad o 16 miliard, nepřipadají vám ta čísla podobná. A to nemluvím o třetí a čtvrté vlně,
která by podle odhadů Ministerstva financí, to nejsou moje čísla, vytvořila dalších necelých 8 miliard. Takže pokud zohledníme inflaci a jistou pravděpodobnost, protože nechci tvrdit a nikdy nebudu tvrdit, že každý podnikatel přejde do šedé zóny, nepřejde, je zcela jasné, že zrušení EET má výrazný dopad na nižší inkaso daně z přidané hodnoty. Kvůli tomu, že ministr financí není schopný zabezpečit efektivní výběr stávajících daní, tak musí zvyšovat daně. Naše logika hnutí ANO byla zajistit, aby řádně platili daně všichni. Proto kontrolní hlášení, proto konec karuselových miliardových podvodů na DPH, proto EET, proto boj s transferovými cenami, proto daňová Kobra a tak dále. Toto se vytratilo a opak zhodila se řemenice, no a zrušilo se EET, daňová Kobra, kdypak nám zasyčila naposled. Ta čísla, která nedávno prezentovalo ministerstvo financí, jsou čísla, když my jsme končili naše vláda. To je natolik výmluvné, že právě tento ministr financí chce vzít daňovou slevu studentům, rodinám s dětmi, zvyšovat nebo rušit školkovné, zdvojnásobit daň z nemovitostí, ale nedokáže efektivně vybírat stávající daně. Nevybírají se daně, budeme je zvyšovat. Pod záminkou proklientského přístupu se Finanční správa nejprve zbavila těch nejfunkčnějších nástrojů, aby následně ten systém pomalu se pokládal. Ministr financí systematicky buduje pasivní a latentní organizaci, která zapomíná na to, že její hlavní klienti jsou poctiví občané a poctiví podnikatelé. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já vás opětovně žádám, abyste zajistili provedení důkladné analýzy fenoménu cash only a jeho dopadů na veřejné rozpočty v České republice. Podle informací, které nám poskytl sám ministr financí, je tento problém stále závažnější, než jsem původně předpokládala. Děkuji vám za pozornost.